takový malý opáčko. Tak, Kájo, budu vám dávat otázky, vy mi budete odpovídat. Kájo, co je to, jaký známe zvuky? Normální a... Takže obyčejné. Obyčejné a... Vašiku. A rytmické. Ne. Rytmické. Hudební. Hudební, výborně. Tak, Kájo, řekni mi nějaký obyčejný zvuk. Mobilizání dveří, tak něco. Dobře, a Vašiku, jak dělíme hudební zvuky? Na rytmické a... Ano. Jsou to rytmické a... Melodické. Tak, Kájo, nějaký rytmický hudební nástroj. Rytmický. To znamená, že na něj zahrajeme rytmus. Třeba triangle nebo bubeň. Ano, výborně. A vaší nějaký melodický, to znamená, že hrajeme podle melodie na něj, ne podle rytmu. Kytara. Timpán. Ale timpán je jaký, Kájo? Rytmický timpán. Tum, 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 tum. Tak Kájo, nějak... Buben. Ale jako, Vašiku, tak tohle už je ale jako opravdu hustu. Já jsem to je rytmický. To je rytmický, ano. A my chceme... Melodický, to melodický, znamená podle melodie. Takže třeba ještě housa. Ano. Basa. Ano. Tak, a teďka mi řekněte... když máme tón, tón je melodický zvuk, že jo? A jaký jsou vlastnosti tónu, Vašíku? Síla. Ano. Výška. Ano. Délka, barva. Ano. Kájo, zkusíš to taky? Síla. Barva, délka, ano. Výška. Dobře. Tak a teďka se tě zeptám, když jsme teda zůstaneme dneska u síly tónu. A síla tónu se značí jak? Může být MP nebo FM. To neumím. Ne, to neumím. FM, Vašiku, ne. Tak. To neumím. Máme buď to forte, to je. Hlasitě. To znamená silně. Silně. A nebo piano. To je potichu. Ano, slabě potichu. A pak máme něco mezi a to je... MF, to je, že to je středně silně, ano. Může být taky MP, ale to je hrozně zlá, to je jako mezi, ono se mu říká mezo, ale je to vlastně středně slabě. Kájo, nech toho. Aha, tady to je středně. Tak, a teď se zeptám, řekni Kájo něco hlasitě, silně. PF? Ne, řekni prostě něco. Třeba řekni máma. Řekni máma, máma silně. Máma. Tak a teďka slabě piano. Máma. Výborně. Dobře, vy jste si udělali takový krásný jablíčka, Kájo, ukaž mi to. Co na těch jablíčkách máš, prosím tě? Šalápu. Ale co, počkej, co to je? Noty. Noty. Tak a jaký znáš noty? Naučil jsi to z toho jablíčka, že jsi udělal takhle hezky? Celá půlová, čtvrtová, osmírová. Kájo, prosím, hezky. Celá půlová, čtvrtová, osmírová. Dobře, a teď mi to řekni, a myslím, že se dívala do toho jablíčka. Zavři to jablíčko. A jaký znáš noty? Celá půlová, čtvrtová, osmírová. Mhm, teďka vaší. Jaký znáš noty? Celá půlová, čtvrtová a osmírová. Dobře, a kam ty noty zapisujeme, Kájo? Tak no, to vás to ví. Mhm, jak vypadá? Kolik má i řádku a mezer? Tak povědej. Mezer má 5 a řádku má 4. To... Ne, právě 5 řádku a 4 mezery. Dobře. Tak já jsem teďka tady připravila takovýhle pro změnu slunečnice, abyste si zapamatovali, jak se značí síla tónu. Takže si k těm jablíčkám, kde máte nakreslený, jaký jsou druhy not, uděláte, jakou máme sílu tónu. Ano? Jde jako... Co? Vybarvit si to, Vašíku. A máš tady všechno naznačený, tak to hezky vybarte. Ale mám...